Dobrý den, já se jmenuji Honza Pacina a jsem garant studijního programu Aplikovaná geoinformatika. Tento studijní program mohu v krátkosti představit jako využití map, dronů a družic v životním prostředí. Naučíme se, jak stavět mapové portály, jako jsou například mapy.cz. Budeme vytvářet 3D modely z dronů, laserem skenovat krajinu, z lodi mapovat dna vodních nádrží a také budeme využívat družicové snímky pro hodnocení vegetace. Všechny tyto metody a mnoho dalšího se naučíme v průběhu výuky a nebo v rámci praxí. Budu se na vás tedy těšit na mé první přednášce, která je v září.